Tak to ukáže z toho utkání, ale tak myslím si, že ve Zlíně jsme pohybově nebo kondičně nevypadali špatně, že horší to bylo třeba s tím Slováckem, kde by těch čerstvých hráčů bylo míň, ale teď přece jenom už je vlastně mezi tím utkáním jeden den víc volná. Navíc některý ty hráči stěžení třeba ve Zlíně vlastně nehráli, takže zase k nějaký rotaci může dojít a věříme, že tomu stvo bude mít lepší projev třeba než s tím Slováckem. Ne, tak ten hráč to nepozná, že jo, jestli jako v tom utkání bude vypadat dobře nebo špatně, jako jde o jejich osobní pocit, že se třeba cítí dobře, ale pak samozřejmě hlavně ta dynamika toho projevu prostě znát je proti někomu jinému, kdo třeba je 100%, takže z tohoto on to odběhá, on naběhá stejný metry, ale ne prostě v takový dynamice, v takovým tempu třeba, jaký je potřeba nebo jaký se ten zápas žádá, takže to se potom projeví až v tom utkání a před utkáním opravdu je to těžký jako odhadovat, kdo jak se s tím prostě vyrovná, ale samozřejmě je to čtvrtý utkání zase, takže říkám, i ve Zlíně nějaký té rotaci větší třeba došlo a i proto si myslím, že budeme do toho utkání 100%. Ne, tak zase bylo to jako i třeba pro ty hráče, kteří třeba naskočili od začátku ve Zlíně, nebylo to prostě pro ně jednoduchý, protože ten soupeř, motivovaný terén a všechno, to utkání prostě není fotbalový, je to prostě boj a některý typy hráčů prostě do toho třeba úplně jako není to jejich způsob, třeba v kterým vynikají. Takže z tohohle pohledu jsem byl rád, že v tom Zlíně třeba ty hráči tam potom přišli druhý poločas, že tomu výkonu pomohli, i když se to samozřejmě neprojevilo úplně na výsledku. Ale jak už jsem řekl, tak myslím si, že prostě do té středy, do toho zápasu s Libercem prostě budou všichni v pořádku a 100% připraveni. Jo, musí to být pro nás motivace, hráli jsme 3 utkání, že jsme na jaře nevyhráli a prostě musí být pro nás motivace to utkání zvládnout, chtít vyhrát. I když samozřejmě víme, že soupeř nás čeká těžkej, který trošku má způsoby podobné, jak třeba to Slovácko. Kvalitní defenziva, poctivost, pracovitost hráčů v defenzivní fázi, důraz, hodně hráčů soubojovej, k tomu vlastně dva rychlí křídelní útočníci, který využívají toho volného prostoru a na tohle si musíme dát prostě pozor a musíme se s tím vyrovnat, ale samozřejmě hrajeme doma a 2 utkání jsme doma nevyhráli, takže chceme zítra vyhrát.